8 týmů a mezi nimi kromě domácího Rychnova také pražská Sparta, Pardubice, Hradec, Choceň, Letohrad nebo Dobruška. Takový byl sobotní halový turnaj kategorie do 11 let. Jsou to nejlepší týmy vlastně v republice, pro nás akorát dobrá konfrontace. Mladí Rychnováci hladce prošli skupinou, přes semifinále postoupili až do boje o zlato. Tam narazili na Spartu. No, je to těžký soupeř, ne že ne. Už v 15. vteřině domácí papírového favorita zaskočili tímhle gólem Tadeáše Červinky. Jenže Sparta rychle vyrovnala a tak se skóre přelévalo celý zápas až do konečného výsledku 3-3, aby o vítězi turnaje rozhodly pokutové kopy. Ty penalty jsou hodně o nervu a o hlavě. A bylo to hodně o štěstí, třeba ten gol, jak Spartěni dali ten gol patičkou, tak to vážně bylo štěstí. Nejprve Luboš Dička neproměnil. Spartěni v zápětí trefili tyčku. A pak až do 8. série královali střelci. Rychnovský Míra Filip pokutový kop neproměnil a o vítězství Sparty tak rozhodl symbolicky nejlepší střelec turnaje Kiril Doloch. Kluci hodnotím dobře, hlavně Dan nás podržel v nějakých dobře situacích a kluci Bčko hráli taky dobře. Akorát škoda, že si taky nezahráli o medaile, ale jinak dobrý celý turnaj, se mě líbil moc. Sparta první, Rychnov druhý a Dobruška na třetím místě. Je skvělý, že se můžeme takhle vyrovnávat s takovýma týmama z republiky a tak, to je dobrý. Tomhle nemám co říct. Rychnovští nakonec berou i individuální cenu pro nejlepšího hráče turnaje. Tím se stal Luboš Dýčka. Nejlepšího brankáře i nejlepšího střelce si odvezli Sparťani. No, svědčí to o tom, že je to dobrá líheň, že je to dobrá líheň. Z pravidla se o tak chodí přes Hradec a myslím si, že velká šance pro to, aby zase Rychnov proslavili další hráči. A musím říct, že jsem sledoval celé finále, nakonec i semifinále a boje o jednotlivý místa a musím říct, že v těch klukách je nadšení a to je to důležité. Když tam je srdíčko, tak to funguje. A když to je jenom jako, tak to není ono. Byla to příprava na nadcházející jarní část sezóny a také na turnaj do Německa už v květnu. Totiž tihle borci změří síly třeba s Manchesterem United nebo Juventusem Turín.